už jedem. Teď já vím, tak čekaj, já nastavím nahrávání. Come on, go play. Tak tady to je kámo strašně nahlas, tam mám, mě to úplně rosto. Ty, já taky si to musím stůmit. Je to úplně štve. To je strašný. Já vůbec nevím, co to je. Jo, ambience volume, taky sere. A ještě announcer. Jo, ambience, je to ambience. To je strašně nahlas. Ambience, havle, je to ambience. To resetne, ale nebo já nevím, co ne, to... Ne, neresetne, tady na té mapě je to akrát nahlas. Ale minimálně v tom... Ne, tady je to nahlas. Ne, tady je to nahlas. Vždycky to vyskočí na mě. Ne, tady je to nahlas právě. Havle, tady je to nahlas právě, víš? Jak jenom proklika tu myš. Havle, jdem na ně? Můžu? Dej mi štít. No, vidíš, a kill? Kámo, teď já jsem strong, prostě hráč. Tady Olafa, mám stun. No, mám ho, jsem dobrý, silnej. Je to easy, ale tady to. Jdeme, kámo, jdeme. Mám, jdeme. Jo, nemám. Jdeme. Ty vole, málem zase kill. Můžem. Koho chceš? Ja, viděl jsi to? Tak to šlo do něj, no. To šlo, ale kámo, to úplně lízlo. XD. Havle, jedu. Havle, jsi tady? Co? No jedu tam. Jdeme. To je snad na to asi prost. Já farmím čum. A velkej! Kámo, nestihl jsem ho. A jenom na jednoho to není wurf, najednou mi ho jenom štít a zabijem to. Toho, Olafa! Ježišmarja. Havlx. No co? Ahoj, jedem kámo. Teď je to jízda. Ještě máš tu kouli, jak si k sobě, to je moc daleko. Mám kill, kámo, viděl jsi? Mám další, nemám kill. Ale mohl jsem mít kill. Kámo, tak ten tě baitnul, víš, tak jako mazec. Jdeme, hop! Tyba, dobře jsem tam engagenul, kámo, já to umím hrát. A mám kill. Stun má. Žiju, jsem mrtvej, zapte to. Kámo, já žiju, víš co? Číleček, pohoda. Já tam jdu, tak já tam štípnu taky. Tak jdeme, já jdu, kámo, je tam, pojď. Se mnou. Ach, mami, kámo, mami, stun! Ať tam je věž, já nejdu. Kámo, tak to udamagujte, ale někdo, no dobrý. Tak ono to já umřu. Ne. Teď tam jsou slownutí, kámo, jak svině. Viděl jsi tu ultinu? Tak ty nemohli vědět, že to půjde na ně, ale. Ty máš, že půjdu za tebe tam ultinu. Proč ten ultin rozkal? Kámo, mlátí jak blázen ten Fidu. Damage dávejte! Ježiš, to je hloupec. Kdyby hodil kámo ptáka, jak má peníku. Kdyby hodil, no, ptáka, jarabáka. Tak damage, kajtuj! Jak tam letí ten autoatak? Nedozdi! Ne! Ty ve málem... Já vím, já jsem to viděl. Je tě tam na bot. No, hodil mě tam, no. Pomoc, po mně, nebo ne? To dám kámo můj! Ty vole. Kam mám ultinu za pět. Ha, nechte mě chlapi. Kam tak kdyby mi týpek, on si dá zoňase. No tak to je penížka, no. Tak vidím. Nedá. Ježíš kuděra. Chuděra moje malá. A. To je debílek. Nestihl. Ok lidi, doufám, že se vám tady to video líbilo, kde jsem hrál AP Leonu. Bylo to taková troll game, troll aramka. Na aramech se může trolit, to je povolený. Tady se není čeho bát. Nic se krásně a uvidíme se zase u nějakého dalšího videa. Čau.